Národní umělec Rudolf Hrušínský, herec, režisér, člen činohry Národního divadla v Praze, se narodil 17. října 1920 v herecké rodině. 1920, to už je velice dávno, ale za to si leccos pamatuji. Bylo by toho hodně, ale nechci zdržovat, tak jen tak stručně. Pardon. Pamatuji dobu, kdy většina z nás, kteří jsme práci pro divadlo nechápali jako zaměstnání, ale jako poslání, měla jediný cíl. Večer co večer odevzdat divákům to nejlepší, čeho jsme byli schopni. Pamatuji dobu, kdy se většina z nás někdy už v polovině prázdnin těšila na znovu setkání v divadle s kolegy, s diváky, na nové úkoly, na zkoušky i představení. Pamatuji dobu, kdy nebyla žádná kádrová oddělení, která by do naší práce i našeho života neodborným způsobem zasahovala. Nikdo nás nenutil, abychom ztráceli čas vyplňováním různých dotazníků s ponižujícími otázkami na třídní původ, na politické přesvědčení a tak dále a tak dále. To začalo až za takzvaného protektorátu. A ku podivu, když pomineme některé dotazy na arijské či nearijské babičky, ledacos z toho se udrželo dodnes. Pamatuji dobu, kdy někteří straničtí funkcionáři naprosto své volně, podle momentálních nálad, zakazovali práci spisovatelům, hercům, zpěvákům, výtvarníkům a mnoha lidem z různých oborů. Většina těch lidí, kterým byla práce zakazována, byla organizována v takzvaných odborech. A odbory bez sebe menší známky studu. Od nich celou tu dobu vybírali odborové příspěvky a mlčky přihlíželi, jak tito lidé našemu státu prospěšní, potřební, byli nuceni republiku opouštět. A tak bych si přál, aby moji synové jednou mohli říci, pamatuji dobu, kdy jsme se po boku studentů, po boku podstatné části národa, postavili za to, aby se člověk mohl znovu cítit člověkem.